Tak já vycházím ze scénáře, který napsal pan Hubáč, se kterým jsem samozřejmě leta a léta ten scénář konzultoval. Těch informací o jejím životě je mnoho knih, mnoho dokumentů. Samozřejmě všechny má člověk přečtení, prostudovaný, ale pak už musí mít svůj vlastní názor a točit svůj vlastní film. Nesmierne sa teším a očakávam, kedy sa to už teda naozaj spustí, lebo toto je takéto čakanie pred je vždy najťažšie, že ono už keď sa to potom naozaj ako keby rozsekne a začne sa točiť, tak vtedy to príde. Aj veľa vecí určite bude inak, ako si myslím teraz. Není to dokument, je to výběr z faktů, který jsou daný zase zpátky dohromady, aby to mělo rytmus, aby to mělo určitou dílku. Jsou tam dialogy samozřejmě, které tenkrát nebyly, takže a jsou tam různé takové překvapení, které se doufám budou divákům líbit. Samozřejmě, že fakt jsem v přípravě, kdy čo najviac čítam, pozerám jej filmy, snažím se ju prijať, pochopit, aby som ju vedela čo najlepšie odovzdať. Teraz idem na step, potom ešte si vyskúšam kostýmy, parochne, a na vlak do Bratislavy. Ďakujem a vidíme sa na budúce. Vyzkoušíme to a kdyby něco, mám ještě nějaký župánek. Tak máme jít žele na plac, ale že musíte to schovat. No, ale... Jo, pojďme. Jo? No. Dobré ráno, no to zní výborně. Dobré ráno. Tak připravit. Můžeme. Kamera. Kamera, tiše prosím. Nájezd. Trrr. Prosím. Moje paní šla k vůdci. Ona je ďábel. Zradila nás. Jsi tam? Zavolal si mě a křičel. Musel jsem mu dát čestné slovo, že už se s tebou nikdy neuvidím. To je konec, Liduško. Musíš být silná. Miluju tě. S Bohem. Ne. Ještě jednou, ještě to tam houplo trochu. Pojďme ještě jednou. Houplo to tam furt. První dobrá, jo? První dobrý nájezd. Jo, mrcha. Střih von. Pic, ty, tam, mrcha. No tak tím letím. Na zkoušku máme tohle. Skvělý to bude, když se to odrazí a rozbijeme to hubu. Ne, no tak... Ale to musíš... Já vím. Nebo myslíš, že to budu... Jo. Sviň! To sviň! To si s ní zkusíme, aby se trefil do toho prostředního, že jo? Tohle je možná zajímavější, že jo? No a vlastně bude to dohraný na tom křeslu. Protože tohle taky není špatný. No tohle mě přijde lepší. Zkus, jak je to těžký, jestli to tak jako... Dohodím. Jo? Kamera? Tak, kamera. 92 a 2 v prvé. Klik. Akce, pojď. Přesně jak jsme potřebovali. Prosím, podnechte vyspírat. Super, jo. Hezky, Peťo, taky. A to je... Myslím, že jako každý rodič se snaží vidět v tom dieťati tú vrstvu určitej nevinnosti, naivity. I keď samozrejme zase dosť inteligentný na to, aby vedel, že ten rozruch, ktorý okolo seba vyvolala, že je opodstatnený. Všetka tá tragédia je vlastne sekundárny jav, že ono to bolo v podstate spôsobené tou určitou lidinou ľahkomyselnosťou alebo určitou neochotou vidieť veci v pravom svetle. Zase viete, človek, ktorý ide za kariérou, cíti, že sa mu tá kariéra naplňa, do určitej miery cíti, že sa mu tá kariéra naplňa opodstatnenie, však ona bola pekná žena, bola pravdepodobne aj dosť talentovaná, že to je sprevádzané niečím, čo by som vlastne mal odmietnúť. To je samozrejme druhá vec. Ja nechcem generálne ospravedlňovať rozhodnutia Lídy Bárovej. Viete, ja si myslím, že tento film nemá ambíciu dávať odpoveď. ale chcem veriť a dúfam, že je to film, ktorý kladie otázky. Na každý fakt, aj na každý jednoznačný fakt sa dá pozrieť z rôznych možných úhlov pohľadu a z rôznych možných hĺbok pohľadu. Virtuálně jsme v Jindřišské ulici, když to řeknu, ještě filmově jsme v Berlíně a fyzicky jsme tady na pozemku Barandovského studia, kde děláme scény, které se týkají Křišťálové noci. A nám tady architekti připravili jednotlivé výlohy těch obchodů, aby jsme mohli natrénovat ty jednotlivé akce. Takhle ho tam hodíš a s otočkou, že bys ho tam takhle mrsknul, aby to mělo grády. No, s otočkou ho tam vem. Kaskadérů tady bude 16 a Filip nechal nám dost prostoru pro stvárnění těch jednotlivých scén, těch situací. Nechci, aby dopadl do nějakého kotoulu, vemte ho tak, aby letěl na bok. Je tam takový dvojitý provození tím sklem a tady jsme zvolili ten způsob toho cukrglásu, je to takový komponent, je to taková hmota, která se tváří jako sklo. To prohození tím sklem je ještě náročný v tom, že ten člověk jako nemůže koordinovat ten pád a on může být absolutně přirozený a to tady zrovna na to tady klademe důraz. A druhá věc, taková akce, kdy budou dvě děvčata jako kaskadérky zapalovaný, že budou mít takový malý hoření. No, jenom tady sukně bude hořet jenom takhle, to se vohne, to je šikovná holka. A uhasíme ji, jedeme pryč a tady už ji kusí vlastně. No tak to máme, jenom to natočit a... To, co je za mnou, tak je jedna z největších takových akčních scén, což je Křišťálová noc, která se bude tady odehrávat v takovém symbolickém vidění jako Lídy Bárové, která tudy vlastně projíždí. Je tady důležitý samozřejmě koordinátor kaskadérský, protože jsou tady věci, který musí dělat jenom kaskadéři, který doplňujeme komparzem. A aby to zahrálo ještě, tak jsme říkali hodně s tou postavou, víš? Žádný kaskadérský jako pohyby, jo? Velký gesta, tohle to... No, některé scény samozřejmě jsem si to dobré. To používáme víc kamer na tu situaci a pečlivě to nacvičíme jako divadelní scénu a... Protože oni to rozkopnou, vytáhnou ho ven, tady ho posaděj, pic, jo. A buď ho skopnou, nebo takhle nechají. Jo, můžu ho skopnout ještě, no. Pro mě jsou nejtěžší scény jako herecký, vychytat herecký dialogy, reakce a takové ty jemnosti, ty detaily a práce s hercem. Tak Táňa je bezvadně na to připravená, žije s tím filmem taky naplno a je vynikající na detail, má smysl ohromný pro filmové herectví a moc dobře se na ní kouká a chápe každou situaci a hlavně, když se na ní díváte třeba v detailu, tak jí to věříte, že to, co hraje, tak ona to prožívá, tu situaci, že to nedeklamuje to herectví, ale že je velice dobře připravená a hrozně věrohodná. Doděláme výlohu, dáme pryč lešení a pojďme začít. Jirko, asi hodně komparzistů, ne? Hodně loučí, všechny louče, co jsou. Jirku Severu hledám. Tamhle za náma se rozhodli, že budou opravovat role, jo? Tak počkáme, až popraví troleje, pak začne svítat a půjdeme domů za dětma. To je celý. Teď točíme jednu nočku za druhou a tohle je další z nich. A už se nám to tam celému štábu tak nějak přehodilo, že už žijeme prostě v noci a přes den spíme. Tady ten může projet tady takhle. Ano. A proti nám jede to naše. Jo. Utřete sklo, ať je tam již tak pár kapiček, to je jedno, ale utřete sklo rychle, stavba. Kamera. Tak kamera. Jede. Pozor. Akce, jdeme! Děkuji, dobrá byla. Ta scéna na mě působí úžasně, já jsem na natáčení dneska poprvé, protože autor je na natáčení persona non grata, ten se tady jenom tak jako plete, motá. Mě vždycky fascinuje, že sedím u psacího stolu a píšu nějakou takovouhle velkou scénu a stovky lidí kolem téhletý myšlenky prostě kmitají a to je prostě pro autora naprosto fascinující okamžik. A budeme křičet pak děti a běžíte pak k dědovi, jo? A pokleknete k němu, jo? Připravte se, můžeme zapálit ohně. A ještě si to dáme jednou. Pro mě je to výzva, dobrodružství a taková velká pokora ke každému dni natáčecímu, aby se povedl. Vždycky mám trému. Před každým dnem mám trému, jestli se to povede tak, jak jsem chtěl. My last scene is actually my last scene in the movie. Lída Bárova and I are having a big fight. I'm very jealous, and first I throw her out of the house, and then of course I run after her and I beg her to stay and try to explain everything. And but it's gone on too far. The fight is too big, and she leaves me, and I'm standing there in the rain, and she gets into the car to Goebbels, who is passing by, and that's that. Me standing in the rain, literally, and that's the end of Gustav Fröhlich in this movie. Velká láska s Gustafem Fröhlichem skončila a začíná láska ke Goebbelsovi. A je to velmi zajímavý, protože vlastně bylo tabu ukázat Josefa Goebbelse v nějakým soukromém světle. A to je vlastně první film, který se liší od nějakých černobílých obrazovek, který známe ze školy, ale najednou prostě uvidíme Josefa Goebbelse ve velmi jaksi kontroverzní roli milence. I třeba tím, jak Karl Markovics vlastně velmi dobře, si myslím, stvárňuje ten kontrast jako Goebbelse veřejného člověka, politika a toho prostě milence, který ale furt se drží roli toho ministra propagandy. On byl sám svým vlastním imagemakerem. Nicméně ten zlomový moment, kdy on se opravdu do Bárovy zamiloval a říkal, já vlastně všechno, celý svůj život, jo, zahodím za hlavu. Já se chci, lidé řečeno, vykašlat na tu kariéru v Německu, na tu kariéru druhého nejmocnějšího muže třetí říše po Hitlerovi. Já si taky myslím, že tohle je hlavní, tahle láska je hlavní, vůbec jako hlavní motiv tohoto filmu, a to je ten motiv, který opravdu zajímá celý svět. Jak je to možné, že člověk, který ho známe, najednou prostě jedná, když to přeháním, jedná jak zamilovaný teenager. Today we had the big scene in the Führer's home in Berchtesgaden, where there was the discussion, the big discussion that Goebbels wants the divorce and wants to resign all his duties and wants to become ambassador in Japan, to live there with Lída Baarová, far away from Germany. And of course the Führer didn't like this idea because of the public and the press and all the people. What should they think, because it's such a, you know, the Nazi family was, Goebbels' family was the Nazi family. She gave a lot of children to Germany, and So they needed it for propaganda. Of course, it was important for Hitler and for the whole propaganda system. Postava Hitlera v tom filmu je opravdu vedlejší postava. To znamená, vlastně Hitler je spíš ten, který celý ten vztah ukončí. Neukončí ho kvůli sobě, ale ukončí ho kvůli Magdě Goebbels. To znamená, že Magda Goebbels říká, nemůžeš zničit prostě tady jakousi ideu prostě ty Goebbelsovy rodiny jako příklad celý třetí říše. Ale já myslím, že je přece jenom velmi důležité, že se Hitler v tom filmu objeví, protože byl to šéf Goebbelse. Ukážeme vlastně velmi klíčové postavy jakoby dějiny, ukážeme v reálním životě, ukážeme, jaký jsou a jaký byli. Tie blbé najhoršie správy sme si natočili už včera, to bol hrozný deň, to bolo fakt veľmi ťažké. Tam po sebe sme točili vlastne scény, ako sa Lída dozvie, že umrela jej maminka, že sestra spáchala samovraždu, o tom, že vlastne jej otec si musel amputovať nohu. To znamená jedna horšia správa ako druhá. A je fakt, že už ku koncu dňa už som bola jak zbytý pes, že to bolo fakt strašne ťažké ešte v týchto priestoroch, ktoré fakt ako keby fungujú, tá atmosféra, tak veľmi, veľmi nepríjemné. Takže to sa teším, že aspoň tento blok už mám za sebou. Tánička to je, ona pôsobí krehko a je aj krehučká, ale ona je taký dôkaz neporaziteľnosti krehkosti. Je to nesmierne dobrodružné natáčanie pre mňa a začalo to hneď prvým natáčacím dňom, kedy mi vytrhali obočie cez všetky moje peripetie, kedy naozaj sa musím snažiť pôsobiť veľmi suverénne a sebavedomo cez to, ako som musela kráčať oproti rozjetému vlaku. Tak to tiež teda nebolo nič príjemné. Myslím si, že obrovský zážitok bolo, keď sme točili Kryštálovú noc. To myslím, že otriaslo nielen mnou, ale aj viacerými, lebo si to vlastne ani nevieme predstaviť, čo všetko to muselo byť. Zažila som obrovskú slávu na premiére Barkaroli, no a vlastne hovorím, každý deň prinesie niečo nové a hrozne sa z toho teším. Ja vlastne hľadám všetky motivácie pre akési rozhrešenie a pre pochopenie rozhodnutia toho môjho 20-ročného dievčaťa. Takže možno nie som celkom objektívny, ale to už je zase luxus nášho hereckého povolania, že nemusíme byť objektívni. Drvivú väčšinu filmu držíme Lídu Bárovú v podstate na vrcholu jej slávy a je krásne oblečená, krásne nalíčená, učesaná. A toto je predsa len, to sú podmienky, keď človek sedí v base, tak nevyzerá úplne fit. Myslím si, že keď sa tu poobzeráme, tak ono aj genius loci funguje tohto priestoru. Takže áno, momentálne je Lída Bárová za v podstate nie úplne divu, ale za iba ženu, ktorá si odpikáva svoj trest. Máme celkem pofr, protože nám postupuje sluníčko a za chvilku to bude slunečný a jsme v prdeli. Já jen rozmýšlám, že na to, že máme 24. december, či vonku není nějak moc krásně. Rychle prosím, tak utíká nám světlo, tak pojďme, máme málo času, jo? Mrazivý slunce je taky hezký. Jo, akorát byla tma. Zasvítání. Rádio, když jsem byl si chtěl, jaký byl braku. Je taková radioaktivní sračka. Nesmí se to dejchat, protože to zkracuje život asi o 60 let. A když se to dostane do kamery, jak je na vyhození. Potom ještě zkontroluji. I feel beautiful. Děkujem. Hotovo. No tohle je lepší tady odsáč. Připravíme sněžení, jak to vypadá. Pojďme na začátek, jedem. Budeme kecat tak dlouho, až to bude v prdeli. Jedem. To je otázka. Fandím samozrejme Čechom a Slovákom do okamihu, kým sa nestretneme spolu. si, ale nemám na to nemám čas, sorry. Fakt ne, jako teď točíme my, jo. Toto není možný prostě. Máme tady problém časový, světelný a vy mi tady děláte rozhovor před kamerou. Není to možný, fakt. Sníh nám nefunguje, světlo jde do háje. Vypněte to, to nemá cenu. Ať to vypnou, to nemá cenu. To asi není. Ještě uděláme ten filtr, jo? To je naprosto trapný tohle. Nejsme schopni zasněžit pár metrů čtverečních. Tak, pojedeme ve sněhu, jo? Tak klid, prosím. Akce! A už jdeme? Františka Černíková, Erika Meyer. Dojdeš k ní a to Lída Bárová, jo? Lída Bárová. To s tou rukou, no. Tohle to chcem. Bárová. Dostala jste milost. Ne, tam bude jenom dostala jste milost. Dostala jste milost. Stop, děkuju, záběr hotov. Stopli jsme, děkuju, vypadalo dobře. Hezky. Ne. Děkujeme. Jdeme na poslední záběr na ty nohy. Dáme tomu trošku dynamiku. A i tam můžeš u toho chrčet. Bláňo. Nemáme zvuk. Kus se tolik nehoupat jakoby na kameru, kde se to jde. Tak jo, půjdeme ještě jednou, jo? Pojďme se připravit, prosím. Akce. Top. Hezký. Jako ten obraz je hotový, jako tohle je takový oslý můstek tady do kamkoliv. Výborný nápad, pane režisére. Děkuji. Morgan. Filip, tak ten musí taky to. Morgan. Můžeme nastavit tak, aby to bylo vlastně. Jo, a tadyhle. Když tadyhle působí dojmem, že to je všechno. Jo, to je dobrý. Já musím zpátky. How do you feel, Karl? Good. Like Lída? Like Lída? Like Lída. It was a big day because all the costume fitting, makeup fitting, I got a nose, I got contact lenses, I got a wig. All for Goebbels, of course, because he had dark hair and dark eyes, and not such a nose as me. So a real proper nose, German proper nose, and I got the proper nose today, but I lost it already, as you can see. Přijde mi to čelo hodně takový tvrdý, jo. Fakt bych tadyhle kousíček těch půl centimetru udělala jemnější ten kout, jo. Tak a já potřebuju ty kouty pořádně vyfotit. A ten nosík zkusíme, ano, jo? Ano, no dobré. No on je jen tak trošku zbycentrovaný, není to možný dělat úplně, no, protože to by... and then all the costumes, because there's a long time of shooting, it's a period of, I would say, 1 year, 1.5, so with many seasons, so we have winter, we have summer, we have party costume, we have casual costume, costume in the office, costume at home, in the morning, so we had to do a lot of fittings. Není to žádná vymyšlenost. Das ist übrigens, damit du das weißt, das ist authentisch, ja? Wahnsinn. Ja, ja. And of course his handicap, his bad leg. We had to use a like orthopedic shoe. You have seen already. No, tak tohle je ortéza, kterou nosil Goebbels, protože měl takzvanou koňskou nohu. Tady to chceme oddělat, aby tam byla taková železná spona, byla víc vidět, aby to bylo víc takový nechutný, jo. A byla to jeho taková typická chůze pro Goebbelse, že vlastně měl takhle tu nohu a chodil takhle. I když se to snažil skrývat, tak se mu to kolikrát nepodařilo a k tomu pomáhala tato náprava té koňské nohy. Jo. Jirko nebo Lucko? Ty budeš řík Josek? Kam to mám dát? Ale já nevím, já bych to dal sem na tu rovinku teďko. A vůbec nevím, kde se to bude začínat. Jo, takže. Dobrý, tak to a jinak na pláž můžete. Deku máte, jo? Jirko nebo Luckou. No, neslyšíme se, viď? Hele, Petr Hojda už přijel. Tak rovnou do auta, ať sem přijedou dolů, ať si řeknou, co tady chtějí, pak ať tady budou mít kafe a takový potom. Teď mají být tady, jo? Děkuju, jo, čau. Přijde, počkej chvilku, Hojda už je nahoře, tak já ho sem nějak dopravím a to. Pohodě, dobrý. To je krásně dneska, akorát tady má být rokový koncert za 2 hodiny. Líbám. Měli bychom začít chronologicky a začínáme vlastně, i když holky plavou. Jak tam teďka plave, tam ten pán, jo, tak v té ještě oni stačí. Proto je, zvukář. Hele, nedělej tam frajera a běž a ukáž, jaká je tam holka. Pořád běž. Takže, jo, stačí, hele, on se postavil. Takže tam si myslím, že byla taková hloubka, aby my jsme je viděli. A odkrakuj to, chceme 35 metrů. Jo. První záběr je propleš kolem kamery, druhý záběr je, my se k tobě blížíme z pohledu jejího. Lído? Lído, počkej. Stop. Dáme sklo blížší, Urbane. A třetí záběr je, jak ona tě dopluje. A o tom teď mluvím, jak plujete z psolu, strašně dýchá. Jsi strašně sněh, já ti přešel to píše. Lído! Počkej na mě! Počkej na mě, jsi strašně rychlá. Sakra, řekni něco! Já už jsem nestihla. Pro mě je to dost těma činama taková cizí bytost. Vlastně takový rozporuplně, jestli se s tím člověk chce stotožnit nebo ne. Je to takový zvláštní, takhle negativní postavu jsem ještě nikdy nehrála. Budu se snažit utopit Lídu Bárovou. Pozor, žralok. Tady je vězdu žralok, Táni, nebojíš se? Tady, jo? Co děláš? Můžeš moc daleko. Chytne tě křeč, utopíš se. Tak to je fajn. Táňa se trošku zahřeje. Čekáme, až si otřeš ruce o Táňiny nohy. Já si ještě... já si musím ještě trošku... 59, teď po druhé klapka nakonec. Jene. Pozor. Akce, holky, jdeme. Ve vodě jsme hotoví. Super. Stěhujeme se na mejdánek. Tak už nám jdou herci, pojďme se prosím připravit na zkoušku. Když on upadne tady, jo, tak aby se takhle podíval po Táně. Manželovi teďka zašívají kalhoty. Manžel se při zkoušce na mě vášnivě vrhl, až mu ty kalhoty ruply. Jo, kostýmy na plac, kostýmérka na plac. Já si myslím, že sedí v karavanu a tam kostýmérka to zašívá. A jinak v té scéně vlastně se dělo to, že já mu vyčítám to, že mě nahnal do takovéhle situace, že tady mám vlastně svoji sokyni a vlastně jsme se málem jako utopili vzájemně. Trochu jsme se potápěli. Stop, dobrá. Tak s Táňou, my sice jako postavy nepartneříme, ale partneříme herecky a myslím si, že i lidsky. Že Táňa je velmi citlivý a vstřícný a strašně nadaný jako člověk. Takže pro mě je to radost jí vlastně pozorovat. A je úžasné, když máte vedle sebe někoho, koho se můžete chytit a že si to nemusíte sám vyrábět, všechny ty emoce. To dobrý by nebo měla by víc do slunce to oko? Stop, dobrý, máme Lenko. jaký obraz se točil, to vím úplně přesně, to byla 27, jo? Předtím to bylo 91, teď si uděláme ještě 27a a zbývá nám 77y. A to je celý, co budeme dneska dělat. No. Jako nejlíp zahrál Filip, vždycky, když předehrával těm hercům, to bylo nádhera. No. Pak už jsme to hold natočili s těma hercema. No. Co je nejdůležitější, je to, co je před kamerou, a to jsou vlastně herci a práce s tím hercem. Takže si ten svůj prostor na tu práci s tím hercem musím dost jako razantně vybojovat, protože ty by furt svítili, ten by furt tam ostřil, ty by si tam furt rovnali mikrofony a já bych se k hercům nikdy nedostal. Jo, to osvětlovače z placu, kameramany, ať máme klid. Ale se mi chci být tady sám a přemýšlet. Člověk musí mít fakt takovýhle uši a furt všecko vnímat, že někdo něco plácne a ono to může být dobrý najednou. A někdy se z toho vytvoří samozřejmě velice, velice dobrá scéna, která je obohacená nějakýma novýma nápadama, jo. Ale co to je dobré? Já, že to je to krásný, že je tady úplně nechámo, na tady prostě to je tak divný. Ne, to je obnou, že jo? Podle mě je to výborné, Filip. Tady hraje Wagner a pro něj ten vodní vody, on se rozhodl, že prostě na někdo šáhnout, jako, on se tak potrestá. Právě jsme natočili takový poslední velký záběr tohohle filmu. Absolutně vrchol v nedohlednu a najednou tam jsme nahoře a máme pod sebou krásný údolí. A myslím, že se nám podařily krásné věci. Vlastně, co jsme chtěli, jak jsme natočili, někdy i prostě líp, než jsme čekali. Musím říct, že to je díky štábu, díky pomocňákovi Jirkovi Severovi, který mě hrozně podržel, protože jsem vlastně dvakrát během toho natáčení skolaboval a skončil v nemocnici a on mi pomohl, že to vzal s Petrem Hojdou za mě. Já jsem to režíroval z nemocnice po telefonu, ale oni to zvládli skvěle a celý ten štáb byl teda fantastický. Mám z toho radost, jako myslím, že to je pro mě třeba krok dál, jako v té mojí práci osobně, jako co se týče tématu, scénáře. Ale je to prostě film, který je hlavně vyprávěl o emocích a o smyslu no, být či nebýt. Je to hra s ohněm. Být na vrcholu, ve středu, anebo padat do propadla. O tom to je.